Ahoj Freaks, já vás vítám o takový krátký informačky ohledně toho, že už se blíží termín na Geek Roadshow a já se účastním roadshow, která bude v Praze a bude se konat 13. července od 10 hodin na Vinohradech v Národním domě. V popisku pod videem najdete odkaz na facebookové stránky akce Geek Roadshow v Praze, kde najdete i přesnou adresu, kde se bude pražská show odehrávat. A já se na vás na všechny těším. Každopádně ještě máte teďkonc nějaký čas, abyste si zakoupili vstupenky za slevu. Nevím, kolik ta sleva přesně je. Můžete se podívat i na stránky www.geekroadshow.cz. Rozhodně mě na akci uvidíte, uvidíte i Luku, uvidíte i Smurfa a Adíka, takže neváhejte a kupte si lístky. Strašně se na vás těšíme a doufám, že tam bude co nejvíc Freaks. A jaj, zdece, mějte se úžasně, skvěle krásně a ahoj, ahoj!